které pražské čtvrti se sní nejvíc rohlíků? Kde se vždycky stavit na zmrzlinu? Nebo kolik žije v centru Prahy labutí? Ahoj, jsem Daniel a za kamerou je Lukáš. Každý týden pro vás připravujeme nová videa o zajímavých místech v Praze a jak si Prahu co nejvíce užít. Přestože jsme nováčci, podařilo se nám lecos už natočit. Třeba tuto netradiční prohlídku Malé strany, kde si v Praze nejvíc zabobovat, nebo o nejvýznamnějších developerských projektech dneška. A protože tento kanál děláme pro vás, abyste si co nejvíce Prahu užili, budeme rádi, když se přidáte a dáte nám odběr, abyste i vy mohli žít Prahu. Nové video pro vás nahráváme každý čtvrtek. Děkuji a těším se na viděnou.